Děkuji velice pěkně, přeji hezké odpoledne. Pevně doufám, že po těch úvodních poznámkách mé osobě bude tahle ta přednáška pro vás zajímavá. Mám pouze dvě přání. Když vás to naštve, projevte to po přednášce, a když vás to unudí, tak prosím vás při spaní nechrněte ostatní. Začneme trošičku provokativně. Energetika a doprava. Otázka zní, proč? Všichni by vám řekli, že je to proto, že to jsou klimatické změny. Doprava a energetika jsou klíčové faktory, které mění klimatickou situaci na planetě. A jestliže změníme dopravu a energetiku, tak vyřešíme klimatické posuny. Bohužel musím vás zklamat. Vývoj klimy na planetě probíhá nezávisle na člověku. Je to pravidelné cyklování. Za posledních 3,5 milionů let bylo 52 teplých a 52 studených období. Funguje to jako hodiny. 100 000 let je glaciál, 10 000 let je interglaciál. Jediná výjimka 450 000 let. Interglaciál 23 000 let. Vědí to i ty klimatologové, ale pak si musíte položit otázku, proč tedy je klimatický panel, proč je rozhodnutí Evropské unie, proč je taky Pařížský protokol. Neopomeňte jednu drobnost, jste technici, ale právě klíčový proces biznisu a nových technologií bude největším biznis prostorem příštích 30 až 50 let. Představte si to kompletné přestavění automobilismu, vlaků, letadel, lodí, energetických systémů. Bude to největší přestavba technické infrastruktury, která probíhá v posledních několika set let. Kromě toho druhá stránka, která je nesmírně závažná. Předpokládáme, že společnost se nezmění. Opravdu budeme všichni fungovat tak, jak teď, pouze nahradíte klasického údržbáře CNC stroje robotikou, nahradíte člověka, který produkoval a pracoval ve fosilní elektrárně, nahradíte ho tím, že tam budou alternativní energetické zdroje. Že budete pěstovat biořepku, kterou již budete zakazovat pěstovat, protože chemikálie, které ji podporují, poškozují přírodní prostředí. Čili bioetanol již nebude, bude nahrazen elektromobilitou. A teď drobná otázka. Zkuste si představit situaci, ve které dnešní soustavu aut nahradíte se spalovacím motorem, nahradíte elektromobilitou, změníte zácpy, změníte celý problém systému automobilové dopravy, změníte situaci, ve které auto se stává sociálním symbolem, ne transportním prostředkem z bodu A do bodu B. Kromě toho upozorňuji, že auto v podstatě funguje 10 až 15% své životnosti. Všechno ostatní stojí jako nehnutelnost. Když se říkalo, že nehnutelnost je trabant. Dneska je to auto. Samozřejmě to auto je patřičně dražší. A z toho titulu si musím položit další otázku. Jak bude vypadat společnost budoucnosti a bude skutečně nutná tak obrovská dopravní obslužnost? Představte si, profesor Mařík přednáší průmysl 4.0. Začíná třetí etapa, třetí vlna. Používáme agentní systémy na řešení zložitých systémů, virtuální dvojče podniku, vyladíme celý podnik a produkční proces předtím, než se položí první základy. Skvěle. Ale klíčová změna je druhá. Již nebudete potřebovat mladou Boleslava desítky a stovky subkontraktorů, kteří vozí komponenty, protože budete mít malou firmu, ve které budete mít 3D tisk, budete mít speciální nové materiály nových vlastností. Budete mít umělou inteligenci, která zabezpečí projektovou dokumentaci a soulad se všemi předpisy ekologickými. Vy tam přijdete jako objednávatel. Vy příští mladí musíte být schopni designovat vlastní představu o tom výrobku. Bude to pár výrobků, bude to vaše handmade. A přitom paradoxně bude to levnější než dnešní masová výroba. Ale pozor, nepotřebujete desítky a stovky kamionů subkontraktingu. První obrovská změna v oblasti dopravy. Druhá změna. Opravdu předpokládáte, a v tomhle tom jsou bohužel ekonomové velká masa dutohlaví, neustále bude růst a růst a růst objem produkce, spotřeby materiálu a všeho ostatního, protože čím více převážíte, tím více roste HDP. No to je skvělá záležitost, ne? Ale teď si představte, že vy vlastně, jak budete mít příští spotřebu? Bude to růst spotřeby materiální nebo nemateriální? Budete používat aplikace, budete používat virtuální realitu, rozšířenou realitu, budete mít virtuální dovolenou a tak dále, ale nepotřebujete reálný provoz. A kromě toho, teď si vemte další fakt k úvaze. Sdílená ekonomika. Opravdu si myslíte, že to bude pouze sdílení nějakého bytu, který pronajmete jiným hostům? A jestliže to bude opravdu sdílená ekonomika, umíte si představit, kolik věcí z dopravy zmizí? Ale pak to znamená další věc. Klíčovou otázku.
příští Evropské unie, možná po těch květnových volbách, jaká bude klíčová otázka budoucí Evropské unie? Odpověď je prostá. Chcete kvalitní výrobky nebo nekvalitní výrobky? Chcete výrobky z kazítky, které skončí čistě náhodou po dvou letech? A nemůžete je opravit tím, že vyměníte součástku za pár centů, ale musíte vyměnit modul za 180 euro, takže proč byste to dělali, koupíte nový výrobek? A jestliže tohle to má být produkční perspektivu Evropské unie, pak budete potřebovat suroviny, energii, dopravu, materiály a všechno ostatní. Ale jednoho dne vám to příroda sečte, podčárkne a řekne konec. Z tohoto hlediska klíčová otázka budoucnosti bude znít, budeme dělat kvalitní výrobky, které vydrží 10-15 let, které plně uspokojí vaše požadavky, které budou skutečně skvělým využitím nových technických disciplín, nových materiálů a nových informačních technologií, ale pak budete potřebovat třetinu dopravní obslušnosti v oblasti materiální produkce. Dobrá, nahradíme to provozem a dopravou lidí. Ale skutečně budete opravdu dojíždět do Plzně nebo do Prahy každý den 500 000 lidí dopravou ze vzdálenosti do 160 km s dopravními zácpami a obrovskou hybností obyvatelstva? Nebo budete sedět doma, použijete rozšířenou realitu. Klíčovým tovarem budoucnosti jsou informace. Vy jste systémově připravený lidi, kteří chápou architekturu souvislostí a využijí ty informace z netu ne proto, aby se jimi chválili, ale proto, aby je vložili do algoritmu souvislostí, pochopili, jak funguje svět kolem vás a snažili se najít komplexní řešení toho světa kolem vás. Pak to ale znamená, že ta společnost bude skutečně jiná. Nebude mít priority v tom, že čím mám větší auto, tím jsem větší grant. A samozřejmě dívky na to budou více letět, chlapci budou muset najít nějaké nové řešení. Možná intelektuální přístup, dámy ocení. Ale z tohoto hlediska skutečně se musíme zamyslet na otázkou, jestli ta příští společnost bude pouze kopírováním dnešní s náhradou dnešních technologií technologiími příštími. Druhá závažnější otázka zní. Jestliže tahle ta společnost se změní a změní se její cíle, její priority, její možnosti a její technické zázemí, pak to znamená, že doprava se vrátí k původnímu zámyslu. Dopravě z bodu A do bodu B, bezpečně, rychle, ekologicky a efektivně. Pak to ale znamená, že já nebudu potřebovat vlastnit auto, aplikaci si zavolám třeba přes Uber, auto odvěze mě, nemám starosti s techničákem, s technickou kontrolou, emisní kontrolou, s leasingem na nákup auta a hlavně neopečovávám to auto, pouze ho užívám. Teď vidíte, že se rozmáhá bike sharing. Skvěle, nemusím vlastnit bicykl, vemu si ho, mám na základě aplikace, odjedu kam potřebuji, jsem ekologický, s prominutím neprdím žádné emise, i když jsem jedl fazuli. A je to skvělé. Nemusíte vlastnit. Jedna ze zajímavých vlastností průzkumu mladých zní následovně. Mladí nechtějí vlastnit, nechtějí opečovávat, nechtějí se zadlužit, nechtějí být vázáni povinnostmi, chtějí užívat. Prosím vás, nepodceňujte změnu společenské klimy. Ta bude zohrávat obrovskou úlohu ve příští společnosti. A teď si vemte energetiku. Co je klíčovým problémem energetiky? Alternativní energetické zdroje? No s prominutím bluf. Hlavní problém energetiky je schopnost uložit efektivně a dlouhodobě, odstranit ztráty při přenosu. Neopomeňte, prosím, že při přenosu na 400 km ztratíte 32% energie, kterou přenášíte. No co budete budovat? Nové zdroje nebo odstraníte přenosové systémy? A třetí klíčová otázka. Nebudete dělat lokalizaci? S čím počítají například Němci nebo Finové? Modulární malé jaderné reaktory. Naložíte na kamion, odvezete k sídlu do 50 000 obyvatel, zabezpečíte plně energetickou spotřebu, nepotřebujete přenosové sítě, nemáte problém s údržbou přenosových sítí a všechno ostatní. Že je to jaderné reaktor, vám vadit nemusí, protože ty nové bezpečnostní standardy jsou podstatně přísnější než například únik nanomateriálu do přírodního prostředí. Z toho ale vyplývá další otázka. Jestliže v současnosti je objem trhu ekonomicky s malými modulárními reaktory přibližně na úrovni 30 miliard, počítá se do roku 2030, že ten objem stoupne na 200 miliard ročně, jenom v teritoriu Evropské unie. Teď si vemte další věc. Měli jste teď obrovské klimatické změny. Byly bouře, padaly stromy, přerovaly se transportní systémy. Tohle všechno odpadá při lokalizaci energetických zdrojů. Pak to ale znamená, že klíčovou otázkou energetiky, jestliže to bude převládat lokalizace, nebudete mít ty obrovské přenosové systémy a vy si klidně jako technici i ekonomové položíte otázku.
proč E.ON a RWE prodává přenosové systémy. Bojí se něčeho? Nebo neinvestovali posledních 15 let? A investiční dluh v těchto přenosových systémech je 1,5 až 1,8 bilionu euro? A někdo to bude muset zaplatit? No tak co, já to investovat nebudu, tak to prodám. Nějaké blbec se vždycky najde a koupí to. Nechci jmenovat nikoho z českých občanů, že ano. On si ten blbec našel. Ale z tohoto hlediska, prosím vás, jestliže opravdu zavedeme lokalizaci v energetických systémech, pak to znamená, že přiblížím producenta spotřebiteli na nejbližší možnou vzdálenost. Ale opět, jestliže se vrátím k dopravě, co bude základem dopravy? Elektromobilita? Již jste zapomněli na vodíkovou ekonomiku? Zapomněli jste na obrovskou licenci Saabu, který vymyslel konstrukci auta na vzduch? Ono se zkoušelo před 7 lety. Proč se to nepoužívá? Co tahle koncept auta na vodu? 2 litry, dojezd 1000 kilometrů. Zapomněli jsme, již nepoužíváme. Čili jedna z obrovských dimenzí těchto technologických změn je v tom, budou ochotní lídři světa akceptovat tyhle technologické změny, nebo si počkají, až doběhnou všechny investice, které udělali doteď, protože přechod na elektromobilitu má několik dimenzí, ne pouze ty nabíječky. Ale poprvé, vozidlo je o třetinu lehčí, o 30% jednodušší konstrukce, systém servisu je odlišný, dnešní servisy můžete vyloučit, bude to znamenat zároveň úplně jiný pohled na vazbu na autonomní vozidla a klíčovým problémem elektromobility budou baterie. Ne ty litiové, které neumíte recyklovat, ale ty japonské, které jsou dělány z hliníku, uhlíkových nanotrubic, které nemají elektrolyt, které mají možnost 10 000krát nabít bez ztráty úložné kapacity a vy je nabijete za 4 minuty. Dojezd 1000 kilometrů. Líbilo by se vám takéto vozidlo, takýto elektromobil? Nepochybně ano. Ten, kdo bude ovládat technologii a výrobu těch baterií, bude klíčovým hráčem v automobilovém průmyslu. Na desítky let. Protože problém elektromobilů, ten, na který narazili Norové, je v tom, že většina lidí bydlí v obytných domech. A dole bude jedna nabíjecí stanice, nebo dvě. Tam se budou lidé být, aby si nabili to auto. Nebo všichni se přestěhují do rodinných domů, aby každý měl dom v pivnici, aby měl vlastní nabíjecí stanici. A kromě toho decentní upozornění, kompletně ekologická stopa elektromobilu je 2,3 až 2,5krát horší jako spalovací vůz. Znamená to tedy, že se musíme dívat na problémy komplexně. Proto problém komplexicity se stává dneska klíčovou otázkou nejenom technických, ale především společenských a ekonomických problémů. Jedna malá ukážka. Průmysl 4.0. Druhá etapa. Předpokládaný dopad na pracovní trh na planetě. Příštích 5 let. 75 milionů pracovních míst zanikne a 133 milionů pracovních míst vznikne. Řekněte si, bilance je pozitivní. Musím trošičku upozornit a korigovat vaše úvahy. Z těch 133 milionů nových pracovních míst, 90% jsou místa part-time. Ne na plný úvazek. Znamená to tedy zásadní redukci, protože ty dluhy, které máte dnes a které vznikly zadlužením obyvatelstva, nikdo nesmaže. Budete je muset řešit nějakým jiným způsobem, například kombinací více příjmů. No a z toho titulu máte další otázku. Jestliže budete mít part-time místa a zvolíte strategii kvalitní produkce, tak největší hrozbou pro pracovní trh se nestává robotika a umělá inteligence, ale skutečnost redukce kapacit. Uvedu propočet, který Evropská unie udělala. Jestliže přejdeme na kvalitní výrobu všech produktů, které se produkují v Evropské unii, 45% produkční kapacit dneška je zbytečných. Můžete ji rovnou zavřít. A z těch 186 milionů zaměstnaných přibližně 60 milionů přijde o místa. Ne z důsledku technické revoluce a technických změn, ale z logičtění společnosti. Vy si totiž položíte otázku, je tahle ta společnost logická? Všichni si řeknete jo. Já říkám vůbec. Energie. Kolik energetických zdrojů vrazíte do zemědělství? Nemluvím teď o dotacích. Energetických zdrojů, kolik surovin, kolik chemie. A vy každý rok klidně zlikvidujete již ne 100 milionů tun potravin, 110 milionů tun potravin. Zničíte je, nedáte je žádnému hladomoru, nikomu. Prostě je eliminujete z povrchu planety. Je to logické?
automobilky, všichni jásají nad Mladou Boleslaví, nad čím ostatním. Uvědomujete si, že 20 až 30% aut se nikdy neprodá? Že největší problém Volkswagenu je v tom, že pronajal si největší letištní plochu v Berlíně, na které je umístěno 39 tisíc SUVček. Neprodají je. Proč je neprodají za levný peníz? Vy musíte znát, co tvoří ziskovou bázi automobilových firem. Ne prodej hotových vozů. Díky obrovskému nárůstu základního vybavení zisková marže činí pouze 3%. To, z čehož žijí automobilky, je prodej licencovaných náhradních dílů. Vy se zeptáte, jak je možné, že Evropský parlament přijal nové emisní normy, které jsou 32 gramů na kilometr, které neplní žádný engine dnešních motorů. A jak to, že automobilky neprotestují? Odpověď je klidná. Protože příští rok Evropský parlament opět prodlouží zásadní podmínku prodeje pouze licencovaných náhradních dílů na dalších 8 let. Je to geopolitická otázka, ekonomická, technická, společenská? Jaká je to tedy otázka? Čili prosím vás, musíte si uvědomit jedno. Dnes je na planetě 3,5 miliardy aut. Jestliže zavedete autonomní vozidla a sdílenou ekonomiku, na plnou obslužnost planety vám stačí 64 milionů. Všechno ostatní je zbytečné. Samozřejmě můžete si auto koupit jako nehnutelnost do zahrádky, dáte si na něho kytičky a budete to mít jako krásný solitér. I to je možné. Dívíte se, proč se teď propadá prodej vozů v Evropské unii? Právě proto, že si lidé uvědomují, že díky rozhodnutí nejvyššího Evropského soudu již mají municipality právo zakázat vjezd nejenom dieselového vozu, ale všech aut se spalovacím motorem. A proč byste si kupovali drahé auto, když za 2-3 roky nebudete moct nikde jet? Tak si koupíte radši elektromobil. Kromě jiného víte, že už Evropská unie zvýšila nenávratnou dotaci na nákup elektromobilu v členských krajích Evropské unie na 7 000 euro. Dobíháme Norsko, kde to bylo 7,5 tisíc norských korun. Ale klíčová otázka elektromobility stále zní, nač potřebujeme tolik aut, jestliže skutečná hybnost obyvatelstva bude podstatně menší. Další otázka dopravy. Klíčovým je komplementarita dopravy, ne konkurence typů dopravy. Když budete vyvíjet elektromobilitu, myslíte, že zapomněli jste na výrobce autonomních vlaků o rychlosti 500 km za hodinu? Zapomněli jste na evropský plán rychlostních železnic dokončený do roku 2030, který má propojit všechny rychlostní tratě v podmínkách Evropské unie u trati, které máte rychlost 380 až 420 km za vteřinu, za hodinu? Myslíte, že tenhle ten projekt se odstavil? Ne, pokračuje dál. Je to jeden z největších investičních projektů. Ano, energetika, krásná věc. Energetický plán. Máme Ševčoviče, našeho eurokomisára. Na čem je založen? V průběhu příštích 15 let musíte modernizovat všech 18 milionů budov na teritoriu Evropské unie tak, aby se staly minimálně ekonomicky pasivními budovami a zároveň, aby se staly producenty elektrické energie. Vrazí se do toho biliony euro, vytvoří to 3 miliony pracovních míst, potrvá to 15 let, bude to jeden z největších biznisů přestavby. Ušetříme obyvatelstvu 15 až 18% výdavků na energie. Ovšem nejásejte. Díky další směrnici po roce 2022 budete platit 100% nákladů na recyklaci každého výrobku. Dnes platíte přibližně 15%. Znamená to nárůst cenové hladiny v průměru 18 až 20%. Jestliže se vám to náhodou kryje s těmi vašimi úsporami, podobnost je čistě náhodná. Jste technici, ale měli byste studovat fenomén náhody. Všechno, co říkám, je náhoda. I když to zajímavě zapadá do mnoha věcí. Někdo by řekl konspirátor, ejhle. Ať ty konspirátoři studují náhodu. Náhoda je nesmírně důležitý fenomén. Ale další otázka o společnosti budoucnosti. Všechny systémy produkční i společenské budou potřebovat energii. Vemte dopravu, vemte stavebnictví, vemte produkční systémy, vemte informační systémy, všechno potřebuje energii. Vemte zdravotnictví, školství, vemte kulturu, potřebuje energii. Ale přitom platí ta známá formulace energie, která je doslova postulátem energie. Nejlevnější energie je ta, která se nespotřebuje. Čili úspory energie, první linie, druhá, úložiště energie, třetí, odstraním všechny zbytečné systémy spotřebovávání energie. Jestliže tohle to udělám, z dnešních energetických kapacit potřebujete přibližně 60%.
Všechno ostatní je zbytečné. A nebo to můžete nahradit něčím jiným. Opět je to technická otázka, finanční otázka, ekonomická otázka nebo společenská otázka. Další problém, který máte. Co bude příštím hlavním tovarem budoucnosti? Informace. Informace, které získáváte díky senzorickým systémům. Holanděni vymysleli senzor, který 3 roky poskytuje informace bez toho, aby měl baterii a bez toho, aby měl energetický zdroj. Poskytuje 24 hodin denně. Můžete pro Smart Cities rozstýlit miliardy senzorů. Sledujete úniky energie, hustotu dopravy, volná parkovací místa, sledujete hybnost obyvatelstva, sledujete trasy pro emergency systém. Perfektní. Má to jedinou chybu krásy. Technickou nebo společenskou? Soukromí. Sledují každou vteřinu vašeho života, ve všech dimenzích. Líbí se vám to? Řeknete, ne, bojíme se ztráty soukromí. Proč se bojíte ztráty soukromí? Protože tahle ta společnost je založena na individualismu, egoismu, závisti a zlobě. Váš šéf může mít informace, kterými vás bude terorizovat. To už není otázka technického řešení, vážený, to je otázka důvěry ve společnosti. Já se dívám na kolegu ne jako na konkurenta, je to přítel, partner, spoluobčan, člověk, který žije ve stejné časové etapě jako já. Znamená to, že technika nám nastavuje zrcadlo, vážený. Ne to technické řešení, že jsem za 5 vteřin dřív v Praze. Nastavuje zrcadlo téhleté společnosti a našim mezilidským vztahům. Ostatně rychlost. Skvěle, teď budete mít automobily a dokonce možná povolíte na dálnici rychlost 160 km. Skvěle. A co získáte tím, že budete v Praze spíš o 2-3 minuty? Co uděláte s tím získaným časem? A paradoxně, doprava je hlavní faktor producentů času. Vy dojíždíte do práce, je dopravní zápcha, ztrácíte čas. Spěcháte z práce, protože musíte vyzdvihnout dítě z školky. Spěcháte, nemáte čas. Máte jít s manželkou na procházku, nemáte čas. Jdete do nemocnice, strávíte ho debilním čekáním na doktora, který nepřijde, nemáte čas. Jeden z klíčových fenoménů, který se ukáže v příští společnosti a tam se počítá v průběhu 10 let, bude čas. Představte si, že největším darem, který vám dám, bude čas. Představte si, že mladí kolegové si dožijí 100 let díky novým technologiím medicíny. Většina se bude dožívat 100 let. Díky úsporám, technice, robotice a ostatním technologiím budete dělat 4 hodiny denně. Možná 2 dny v týdnu. Budete mít čas. A tak se vytvoří nový obrovský fenomén společnosti budoucnosti. Co s časem, který mám? No někdo řekne holky, někdo vdolky, někdo se vrhne na kulinářství, vidíte v televizi samé kulinářské relace, až by člověk myslel, že panděro je centrem všeho univerza, všeho jsoucna. Samozřejmě pankreatitidu nepočítám. Jako druhý efekt. A z tohoto titulu vzniká zajímavá otázka. Jak bude vypadat architektura příští společnosti? Máte na výběr 4 cesty. První. Německá. Spouští se v roce 2020. Fraunhofer Institut a 4 klíčové německé výzkumné instituce. 5 parametrů. 5 základů. První. Kvalitní agrární sektor, 2. kvalitní potraviny, 3. kvalitní zdravotnictví, 4. kvalitní vzdělávání, 5. váš ekologická a efektivní energetika. Proč to pořadí? Protože jestliže máte nekvalitní agrární sektor, produkujete nekvalitní potraviny způsobují pandemický nárůst civilizačních nemocí, civilizační nemocí znamenají obrovský růst nákladů společnosti, abyste jim předešli, musíte mít zdravotnictví preventivního typu a musíte mít nové zdravotnické technologie. Když vezmete do úvahy ne to, co se vykládá o metodě CRISPR v oblasti genetiky, musíte přiznat další zvláštnost. My sice známe 23 000 slov tvořících náš genofond, ale vůbec neznáme, co ty slova znamenají, jak jsou kombinovány, jak fungují. Metoda CRISPR je bohužel jeden z marketingových podvodů. Uvědomte si, že jeden z klíčových problémů genetiky dnes je objev imotifů. Jsou to uzliny na vaší DNA, které znamenají změnu charakteristiky vášho energetického systému. Představte si, váš organismus funguje na základě mitochondrií, které využívají a produkují energii pro vás. Ale mitochondrie má každý jiné. Eukaryotické buňky, které usměrňují činnost vaší energetické soustavy, jsou odlišné. Na planetě nenajdete 2
stejné exempláře lidského rodu. Technicky vzato. Co to znamená? Že příroda si libuje v odlišnostech, ve variantnosti řešení? A teď ještě ty motivy nešťastné. Každý člověk má tu konstrukci i motivu odlišnou. A teď jsou z toho genetici v šoku, protože si uvědomí, že to, co znali, není chybné, je pouze malou částí nesmírně zložitého systému. Proto ty potraviny, proto to zdravotnictví, abyste obstáli v společnosti informací, všichni se budeme muset učit celý život, ale nememorovat, ale chápat vložení informací do architektury souvislosti, abyste pochopili svět kolem sebe. Ve vší zložitosti. Japonská cesta. Zajímavá. Malí žlutí jedí rýži a jsou nesmírně pracovití. Preambule. Musíme skončit s naháním zisku za každou cenu a musíme skončit s tvořením konkurenceschopnosti za každou cenu. Základní povinnosti společnosti je poskytnout každému jedinci a členovi společnosti podmínky pro plnohodnotný život. Konec citátu. Proč myslíte, že Shinzo Abe vyhrává volby? Právě díky téhleté koncepci. Starší kolegové s prominutím, víte, jak nazývají stáří v Japonsku? Odměna za život. Fantazie. Naši důchodci můžou pouze slintat bláhem, že jo? Můžou taky slintat z jiných důvodů, samozřejmě. Při pandemickém nárůstu Alzheimera a Parkinsona je slintání velice průvodným jevem. Destrukce informačního systému. Faktem je, že Japonci přišli na to, že klíčovým problémem budoucnosti je stáří. Společnost rychle stárne. Japonsko se stává modelovým příkladem nejenom kvůli robotice a informačním revolucím, protože bohužel, či se vám to zdá nebo ne, Japonsko je nejvíce informatizovanou a robotizovanou zemí. Ale 80% robotů se dnes vyrábí proto, aby se věnovali starým lidem, aby je opečovávali. To je ta zvláštnost. Ne, aby produkovali. Další zvláštní cesta. Americká. Humánní informační společnost. Velice zajímavý způsob přístupu, který dokonce může být nesmírně zajímavý i pro vás. Základem společnosti jsou informace. Každý člověk poskytuje dnes informace zdarma. Všechno, co dáváte na Facebook, se v skutečnosti zpracuje, přetaví a Facebook to prodá. Umíte si představit, že již existuje software, který vyhodnotí všechny vaše vstupy na Facebook, udělá z nich speciální propočet a přesně řekne reklamní agentuře, které výdavky na reklamu jsou zbytečné. Připomínám, že výdavky na reklamu představují ročně kolem 60 miliard dolarů. Vy teď umíte identifikovat tu část, která je zbytečná, kterou ušetříte reklamní agentuře. Ale znamená to zároveň další věc. Jestliže myslíte, pracujete, vzděláváte se, poskytujete společnosti nesmírně cenné informace. Společnost ty informace ocení a váš důchod pozůstává nejenom z toho, jaký jste měli příjem a kolik jste let odpracovali, ale taky z toho, co jste věnovali společnosti. Velmi zajímavý přístup. No, jestliže jste ochlasta a podobně, no, tak vaše informace jsou hodnotově blízké nule, tak se nedivte, že váš důchod taky zodpovídá přibližně nule. Ale faktem je, že jestliže vážně měníme informační společnost, budou informace základem. Ale abyste je přinášeli, potřebujete energii. A abyste vykryli všechny systémy informačního toku, opět potřebujete energii. A jaká je evropská cesta? Homogenní Evropan, průměrná výška 178 cm, není to ani Němec, ani Francouz, ani Čech. Je to průměrný Evropan. A průměrný Evropan ovšem bohužel má zapomenout na své historické kořeny, má zapomenout na to, co představovalo stovky tisíc let jeho vývoje, jeho historie a přenosu jeho vlastní historie. Proto ty diskuze o průměrném Evropanovi jsou odsouzeny na neúspěch, právě protože ta příroda má ráda heterogenitu. No a teď vemte u té dopravy. Můžu vymyslet zajímavé řešení. Švédsko. Dálnici postavím z fotogalvanických článků. Vyrábí elektrickou energii, může poskytovat informace projíždějícím vozům. Může ji udělat tak upravenou, že dokonce bude tát sníh a led. Sama si vyrábí energii. Je nesmírně inteligentní. Předpokládá se, že tenhle ten druh dálnice by se do 5 let postavil od Stockholmu po Vídeň. Zajímavý způsob. Druhý. Inteligentní dálnice v Itálii. Ve středu dálnice je vedeno speciální vodivé těleso.
auto se napojí na toto vodivé teleso, dobíjí si počas jízdy svůj akumulátor, svoji baterii. Když si jede z dálnice, samozřejmě se odpojí od toho. Kromě jiného dostáváte informace o poloze, GPS, bezpečnostním systému a tak dále. Třetí inteligentní dálnice. Manchester Sheffield. Dálnice je postavena tak, že podél trasy dálnice jsou vysokofrekvenční kábly, které dobíjejí vozidla, poskytují informační zabezpečení, poskytují bezpečnostní protokoly a umožňují, aby se auta pohybovala v takzvaných autových vlacích. Ale největší problém nás bude jiný. Co když přejdete ne na elektromobilitu, ale důsledně na autonomní vozidla? Co znamená autonomní vozidlo? Pátá generace autonomnosti. Nepotřebujete řidiče, autonomní vozidlo jedná ve všech situacích samo. Někdo řekne daleká budoucnost. Umíte si představit, že například i ten Land Rover, který staví tu velkou fabriku při Nitře, již dnes produkuje 15% produkce autonomní vozidla. Proč je nevidíte? Protože ještě nemáme legislativu o zodpovědnosti za škodu způsobenou autonomním vozidlem. Evropský parlament původně předpokládal, že do konce roku 2019 tahle ta směrnice bude schválena. Ale došlo k jednomu problému. Jedna skupina výzkumníků na MIT a Caltechu se rozhodla, že udělá pokus, jak se jednotlivé civilizační okruhy dívají na možnost volby autonomního vozidla v případě krizové situace. Koho můžou zabít? A najednou se zjistili nepřekonatelné rozdíly podle civilizačních modelů. V Evropě nebo ve Spojených státech je zakázáno vrazit do lidí i za cenu usmrcení posádky. V arabských zemích můžete zrazit ženu i těhotnou. Nesmíte zrazit muže. V Číně je to velikost skupiny, která je eliminována případným autonomním vozidlem. Teď vám to připadá skutečně děsně směšné, ale problém je v tom, že tam se odrazila další zvláštnost vývoje příští společnosti. Máte na planetě 5 civilizačních okruhů. Každý z těch okruhů má jiné priority, jinou vnitřní architekturu. Který tedy bude platit směrnice nebo bude platit zodpovědnost za autonomní vozidlo? Jiná v Evropě, jiná ve Spojených státech, jiná v Číně, jiná v arabských zemích? Nebo jak to bude fungovat? Jak zvolíme univerzálně platní odpovědnost za autonomní systém? Nevím, jak z toho právníci vybrusli. Možná tím, že v arabských zemích bude zakázáno, aby se ženy pohybovaly po silnicích vůbec, nebo po chodnících. Tím vylučíme ten problém, že by ho srazili. Ale ukazuje se další zvláštnost. Každá z těch civilizací bude reagovat na tyhle ty změny v oblasti energetiky, dopravy a průmyslu odlišně. Představte si, český podnikatel žehrají, že nemají lidi. Hlavní úkol české vlády, sehnat lidi se zahraničí. Je to skvělé, cizinci přijedou, jsou vděční za práci, posílají peníze domů, dělají za třetinu méně platu jako Češi, skvělé. Ale proč to má chybu? Protože díky tomu mzdy českých pracovníků sice v průměru rostou, ale když vezmete příjmovou polarizaci, zjistíte, že u většiny nerostou. Jenomže nízké platy dneška budou znamenat nízké důchody v budoucnosti. Tu jsme slyšeli o Mittelstandu v Německu jako klíčovém faktoru, který zabezpečí odolnost Německa. Pánové, ano, je to pravda, německý Mittelstand byl jediným, který udržel německé hospodářství v krizi, vytvořil 2,4 milionu pracovních míst, v čase, kdy velké giganty zlikvidovali pracovní místa, ale většinou jsou to malé firmy. Ale hlavní problém je v tom, že ty malé firmy dělají pro Němce, protože 50% produkce vyrobené v Německu koupí lidé na 65 let. Bude těm producentům hrozit Trumpovi cla na auta? Budou hrozit jiné důsledky obchodních válek? Nebudou, protože ti bohatí němečtí důchodci koupí 50% vyrobené produkce. Pro vaši informaci, v Čechách je to 18%. Samozřejmě, jestliže budou nízké důchody, tak asi dost těžko budou kupovat elektromobily. Dost těžko budou platit příští ceny elektrické energie, protože jeden z problémů. Všechny výpočty ukazují, že jestliže přejdeme na plnou elektromobilitu, a dělal to profesor Hrdlička z ČVUT, buď postavíte ještě jeden Temelín, anebo ceny elektřiny půjdou o 30 až 40 % výše pro koncového uživatele.
Jestliže si půjdou tyhle ty ceny, tak si samozřejmě představte tu kaskadovitou řetěz důsledků. Půjde všechno nahoru, protože ceny elektřiny, kterou spotřebováte, se týkají všech oblastí. Z tohoto hlediska úspory spotřeby, přechod na efektivnější eliminaci ztrát, může vykompenzovat to, co by znamenal nedostatek elektřiny při nárůstu elektromobility. Který bude druhý faktor, který bude dokonce významnější než nárůst elektromobility? Průměrný nárůst teploty na úroveň 40 až 45 stupňů do 5 let v podmínkách Evropské unie bude znamenat, že většina lidí bude chtít mít klimatizaci. Budeme se přesně podobat Kalifornii, kde přibližně 60% elektřiny spotřebovávají klimatizační zařízení. A samozřejmě, jestliže tohle to bude, tak budete mít zajímavou dispozici. V zimě budete muset oteplovat a v létě budete muset chladit. Ale neustále budete spotřebovat energii. Čili už to nebude ten systém, že topím pouze v zimě a v létě již nepotřebuji. Ale to znamená obrovskou změnu ve fungování společnosti. I z hlediska energetických zdrojů. A v konečném důsledku to opět bude znamenat, jaká spotřeba energie bude. Ale vy budete mít další problém. Já už jsem starý naštěstí, takže můžu říkat vy. Jakou společnost budete mít? Kontrolovanou nebo volnou? Vy řeknete, jaká kontrolovaná. Takže abych nedraždil vaše české povědomí, uvedu jiný příklad. Od 1.1.2019 v Číně platí sociální bonus. Sociální bonus znamená, že každý občan musí vyplnit 27 otázek, na které odpoví a zároveň se k tomu soustředí všechny informace, které mají státní a veřejné orgány o jeho osobě. Na základě těchto informací dostanete číslo. Jestliže máte vysoké číslo, můžete si objednat letenku, lístek na vlak, vaše manželka dostane lepší místo, máte byt v lepší oblasti, vaše dítě studuje na elitní škole. Jestliže máte nízké číslo, máte bohužel smůlu, nekoupíte si ani lístek na tramvaj. Dokonce již tam jsou seznamky, které seznamují lidi rovnakým společenským bonusem, aby neměli problémy. Prosím, týká se to 1,4 miliardy Číňanů, již všech. Evropská unie uvažuje o tom, že by nebylo zlé zavést tenhle ten systém po roce 2025. Čekají pouze na to, až proběhnou volby v květnu. Tento systém chce spustit Indie od roku 2020. Všechny tyhle ty systémy budou vyžadovat obrovskou spotřebu energie, protože budete muset mít cloudová uložiště dat, budete muset mít všechny informační systémy, budete muset mít obrovské záložní generátory, abyste měli dostatek energie a systém vám nespadl. No, a jak to někomu připomíná jako katastrofické, prosím vás, uvědomte si, již teď jste v informační společnosti, která má tři roviny. První, big data. Každý z vás odevzdává obrovské terabajty informací o sobě samém a všech činech, všech nákupech, všem jednání, všem ostatním. Druhá, big analytika. Banky již dávno mají software a analytické útvary, které dokáží na základě informací z vašich karet identifikovat přesně váš profil, psychologický profil. A pak je big model. To, co dnes použila Big Cambridge, když analyzovala volby a použila je na ovlivňování veřejného mínění. A právě tento big model dovolil udělat jednu zvláštnost. Díky informačním technologiím plné kontrole společnosti dokážeme modelovat jednání lidí v krizových situacích. Pak to ale znamená, že předvídám budoucnost. Můžu odhadnout, v jaké situaci a v jaké krizi budou lidé jednat určitým způsobem. Prosím vás, to není rok 1984, ani známá knížka. Všechny systémy jsou již funkční, používají se, včetně identifikace vaší tváře, vašich biometrických znaků. A jistě víte, že již v tomhletom roce platí zákon, podle kterého jsou propojovány všechny informace sociálních pojišťoven, colních a daňových orgánů, zdravotních pojišťoven a všeho ostatního, čili všech informačních zdrojů, které existují. Jeden z hlavních problémů energetiky, víte, co bude? Obrovská energetická spotřeba počítačů při výpočtech blockchainu. Blockchain představuje tak složitý výpočet počítačů, že spotřebujete gigantické množství energie. Druhý problém produkuje obrovské množství odpadního tepla u serverových center. A tím pádem se dostáváte do další zvláštní roviny společnosti budoucnosti. Jestliže jsou informace klíčovým zdrojem, pak se musím zeptat,
Skutečně si neuvědomujete cenu informací, které dáváte na Facebook, Twitter a jiné sociální sítě? Neuvědomujete si, co s těmito informacemi možné udělat? Jak je s nimi možno obchodovat? Jak je možno sfruktifikovat k maximálnímu zisku? A opravdu si myslíte, že trhová kapitalizace Twitteru, Amazonu, Facebooku je 5 bilionů dolarů pouze pro modré oči Zuckerberga? A nebo je to proto, že informace se stávají hlavním tovarem, nástrojem moci a řízením příští společnosti? Z tohoto titulu ale schopnost zabezpečit fungování informačních systémů bude klíčová pro přežití společnosti. Na druhé stránce se musím zeptat. Teď prosím to neberte jako katastrofickou vizi ani konspirační tvrzení. Existuje skupina vědců, klimatologů a geologů, kteří konstatují při analýze za posledních 10 milionů let, že před nástupem každé doby lidové se zvýšila průměrná teplota o 3 až 5 stupňů na celé planetě. Pak následovala doba ledová. Zlom nastal v průběhu několika desítek měsíců, ale návrat do původního stavu trval tisíce let. Dokonce se teď tvrdí, že právě současné modelové scénáře se podobají situaci před 412 tisíci lety, před nástupem dalšího glaciálu, který pak následoval. Ale to byste mohli označit za katastrofickou vizi, ale když jsme na půdě energetiky, tak to znamená jinou vizi. Představte si, že skutečně dojde k ochlazení klimatu. Pak energie bude klíčovým faktorem přežití. No a pak se zeptáte, proč OSN vypracovala zajímavou studii, ve které energetika hrá obrovskou úlohu. Připravila 3 scénáře možných konfliktů. Pořadí je následovní. Poprvé boj o vodu. Jo, Izraelci odsolují vodu, ale za cenu obrovské energetické spotřeby, to jisté se týká Arabů. Pak druhá oblast, potraviny. Jo, můžete vyvinout kvapenkové zavlažování, díky Zemědělské univerzitě v Praze máte dokonce počítačem a GPS-kou řízený opečovávání každé rostliny, je to skvělé. Je to fantastické, bohužel to vyžaduje nesmírné množství energie. A pak je to bitka o prostor, kde můžete přežít. Ať vás potěší to, že Karpatská kotlina a České Středozemí jsou oblasti s nejméně předpokládaným dotknutím klimatických změn. Ale pak tu bude problém imigrantů, kteří se sem budou tisknout, protože pamatujete na projekt obrovských solárních elektráren na poušti v severní Africe? Jak se měla dopravovat energie do Evropské unie, jak měla být levná a skvělý byl to projekt? Proč to není? Protože politická destrukce a klimatické změny změnily sever Afriky na velice nehostinné území. Neopomínejte prosím, že podle všech klimatických modelů severní část Afriky se změní na poušť. Stejně ale Blízký a Přední východ, jižní část Bangladéše, jižní část pakistánské oblasti. Právě proto OSN spočetla, že z těchto oblastí můžeme do 10 let očekávat 220 milionů migrantů. Z oblastí, ve kterých nemůžete přežít. Jestliže se budou tlačit do Evropy, pochybuji, že by plávali přes Atlantik a narazili na Trumpovu zeď. V takovém případě bude problém Evropy voda, energie a potraviny. Proč mluvím o těchto geopolitických dimenzích? Uvedu vám další aspekt energetiky budoucnosti. Trump zavede cla na evropské automobily. O tom není žádného pochybení. Proč? Týká se to energetiky. Protože Němci prohlásili, že i kdyby tragače padaly, Nord Stream 2 bude fungovat. Nord Stream 2 znamená dodávku ruského plynu. Proč to tak dráždí Američany? Protože jste vyvinuli nové energetické technologie, frakování plynu a těžbu z ropných písků. Frakování plynu znamená použití speciálních vodních substancí a vytěsnění plynu z půdy. Je to skvělá technologie, má pouze 2 negativní důsledky. Poprvé devastuje podzemní vody a podruhé zvyšuje se seismicitu území. Ale neopomeňte, že Američané investovali 500 miliard dolarů do rozvoje technologií frakování plynu. Vytvořili zhruba 1,6 milionu pracovních míst. Ale největší krok Obamy byl, když snížil ceny energií pro podnikatele a obyvatelstvo o 40% před 3 lety.
Umíte si představit pokles ceny energie o 40%, co by to udělalo s Českou republikou? Oni to udělali. Obnovili spotřebu, i když zadluženost byla obrovská. A po druhé, potřebují vrátit ty peníze. Znamená to, že musí být oblast odbytiště. Největším odbytištěm může být Evropská unie, která, i když se o tom nemluví, je stále nejbohatším teritoriem na planetě. A předpoklad Američanů byl ten, že by se dodával kvapalný plyn, proto si objednali 30 obřích tankerů u Jižní Koreji a proto se přebudovaly technologie v Marseille, Terstu a v Kodani. A teď si představte, že Němci přijdou se svým plynem, který je ruským plynem, a je o 30% levnější jako tenhle ten kvapalný plyn. Čili musí to namíchnout Američany, což je úplně pochopitelné. No a tak to udělají tím způsobem, kdy zasáhnou. Vemte dopravu. Pamatujete na Dieselgate? Proč se udál Dieselgate? Odpověď je prostá. Když se měla schválit transatlantická zóna volného obchodu, TTIP, největšími odpůrci byli Němci. Američané měli 2,5 roku předtím znalosti o podvodném softwaru, ale otevřeli až tehdy, když chtěli zlomit odpor Němců při přijetí TTIP. Nastoupil Trump, TTIP je mrtvo, Trump zvolil strategii jinou. Opět se týká energetiky. Proč zvolil strategii, kdy odmítl kolektivní dohodu a zvolil dohodu parciální, bilaterální dohody? Protože tam umožňuje obrovský manevrovací prostor. Francouzi jsou mi milí, dostanou výhody. Němci jsou nezodpovědní, nedostanou výhody. Poláci jsou empatičtí, jsou v mém análním otvoru, ti dostanou výhody. Maďaři jsou provokativní, prdlajs, nedostanou nic. Prosím vás, uvědomte si jedno. Energetika je oblast, která je nesmírně ovlivněna technologickou revolucí, ale po druhé, správně bylo řečeno, je to krevní oběh každé společnosti. Ale jako každý krevní oběh je nesmírně citlivý. A jestliže umíte hmátnout na to citlivé místo, tu společnost můžete nesmírně zajímavým způsobem, jak se říká, držet pod krkem. Proto bohužel ta energetika je nesmírně technicky zajímavá, ale také geopoliticky nesmírně významná. U dopravy je to jiná otázka. Doprava. Pamatujete termín hedvábná stezka? Víte, že čínský prezident je to jeho srdečná záležitost? Drobná odkontrolní otázka pro vás, i když jste technikové. Proč dvě hedvábné stezky? Jedna je pevninská, železnice, druhá je námořní. Proč námořní stezka? Prosím vás, to je taktéž technická otázka. Ta druhá námořní stezka má pragmatický důvod. Ten se krásně vyklubal jako šídlo z měchu. 21 námořních základen pro čínskou flotilu podle celé Jižní Asie. Proč 21 čínských základen? Máme v čínské historii nějaký precedens? Jo, máte. Rok 1342, flotila admirála Čenga, největší flotila na světě, 1800 lidí, 60 tisíc obchodníků a vojáků, pluje ze Šanghaji podél celé Jižní Asie. Všude zastaví války pod heslem mír přináší bohatství. Chcete být bohatí, ať je mír. Do dnešní doby stavají Čengovi sochy ve všech těchto městech. A jestliže se vám to náhodou podobá strategii prezidenta Xi Jinpinga, podobnost je čistě náhodná. V tomhletom ohledu, i když jste technici, vás nesmírně může poučit historie. Ale když se vrátím k energetice a dopravě společnosti budoucnosti. Základní postulát, jestliže chceme přežít jako lidské společenství, bude znít následovně. Společnost musí dosáhnout charakteru homeostáze. Je to biologický termín. Homeostáze znamená, že musíte dosáhnout rovnováhu dovnitřka systému a vztahu systému k prostředí. Jestliže chce lidská společnost obstát, musí dosáhnout rovnováhu ve svém vnitřní konstrukci a zároveň musí dosáhnout rovnováhu k přírodnímu prostředí. Pak to ale znamená, že rovnováha ve vnitřku naší společnosti nemůže připustit obrovskou polarizaci bohatství, kdy 7% vlastní 90% bohatství všeho na planetě. Nemůže připustit to, abyste měli jedni, kteří jsou v chudobě a druhý, kteří jsou v bohatství. Nemůže připustit, aby 1,8 miliardy lidí nemělo přístup k pitné vodě, iba ke špinavé vodě. A nemůže připustit informační asymetrii.
Ale jestliže tohle to nemůžu připustit, pak to znamená, že ty technologie, které vyvíjíte i vy, neslouží proto, aby se mi je dal jako výstup nějakého informačního hubu. Jsou proto, že mají utlumit tektonické zlomy, které jsou typické pro dnešní společnost. Ta společnost v budoucnosti se bude muset zamyslet nad tím, jak dosáhnout tohoto homeostatického vztahu. A k tomu jsou všechny ty technologie, kromě jiného, i v oblasti energetiky a dopravy. Protože energetika a doprava je krevní oběh a transportní systém našeho organismu, naší společnosti a všeho světa kolem nás. A jestliže tohleto vemu jako skutečné východisko, pak to znamená jedno. Jestliže budu rozumný a skutečně chci změnit společnost, změním dopravu. Ne pouze nahradím spalovací auto elektromobilitou. Po druhé, jestliže chci vyeliminovat rizika společnosti, pak použiji energii proto, abych dal všem lidem možnost se rozhodnout. A jestliže dnes se společnost chápe jako polarizovaná bohatstvím a majetkem, příští společnost bude charakteristická jinou věcí. Polarizací možností volby. Víte, že americký model byl typický tím, že jste tam mohli přijet jako čistič bot a mohli jste se stát milionářem. Posledních 15 let, když tohle to neplatí. Neexistuje přestupnost mezi sociálními vrstvami. Pak to ale znamená, že jestliže posilním tuhle tu přestupnost odlišnou dispoziční mocí technologií, pak odsoudím velkou část společnosti k nemožnosti volby a změny svého sociálního statusu. No a teď přijde poslední otázka. Ještě mám čas? Super. Klíčová otázka pro vás. Kontrolovaná společnost a proč? To není, prosím, filozofická otázka. Proč všechny vlády chtějí dospět ke kontrolované společnosti? Protože se něčeho obávají, protože nezvládají řešení dnešních problémů, protože vědí něco, co vy nevíte. No a teď se vrátíme zpátky k dopravě a k energetice. Co je považováno za hlavní destrukční riziko současné společnosti? Zjednoduším to. Produkci odpadu, se kterým si příroda neumí poradit. Ten se nestane procesem recyklace, a zůstává tu jako toxický a nebezpečný odpad. Vzpomeňte si na ty obrovské množství plastových výrobků plujících po oceánech, zahlcené ostrovy a pláže, devastována příroda. Jestliže tohle je klíčový fenomén, většina prostředků by měla být koncentrovaná na kritérium ekologičnosti, to znamená 100% recyklovatelnosti. Jestliže 100% recyklovatelnost, všechny nové materiály musí přejít kritériem absolutní recyklovatelnosti, včetně nanotechnologií, nanotrubiček a všeho ostatního. Ale na recyklaci potřebujete energii. A hodně energie. Čili v tomhletom případě recyklace bude vázána na dispoziční zdroje energie. Ale na druhé straně vy máte přeci obrovskou novou kategorii nových materiálů. Materiálů z pamětí, materiálů na molekulární úrovni, materiálů, které jsou voštinové, materiály, které nemůžete zničit, materiály, které jsou stavané na molekulární rovině. Ale jejich největším problémem je to, že jestliže je neumíme recyklovat, můžeme je použít. Již dnes můžete vyrobit karoserii auta z uhlíkových vláken. Je skvělá, nezničitelná, vydrží desítky a stovky let, je skvělá. Neumíme recyklovat. Co s tím? Samozřejmě, kdyby to bylo množství velké, tak cena zlevní a je to něco jiného. Ale jestliže se kritériální funkce stává, tak teď vás prosím překvapím jednou věcí. Víte, čím bude hodnocen dopravní systém budoucnosti? Například srovnání dálnice, rychlostní železnice, Hyperloop, Transrapid, Skyway. Která z nich je nejekologičtější a proč? Nejméně ekologická je dálnice. Dálnici nemůžete odstranit z profilu krajiny, který trvale devastuje. Příroda si s dálnicí poradí, ale trvá to přibližně 50 až 70 let. Nejméně destrukční je Skyway, protože velmi rychle můžete odstranit piloty, na kterých je umístěna kolejnice, po které se vagony pohybují.
A jestliže do budoucna, a to již se již potichu s tím počítá, kriteriální funkcí dopravních systémů je možnost odstranit z přírodního prostředí, představte si, jak bude přehodnocena celková struktura dopravních systémů. Možná se u vás natolik ne, ale na Slovensku se stane to, že když s boží pomocí nebo Marťanů dostavíme dálnic do Košic, konečně zjistíme, že po nich nikdo nebude jezdit. A problém je totiž v jednom. Skutečně dálnice znamená totální destrukci přírodního prostředí. No a samozřejmě, kdybyste neměli dálnici, tak asi budete kupovat maximálně terénní vozy, po kterých budete jezdit po českých luzích a hájích. Z tohoto hlediska jsme ve zvláštní situaci. Pohonný systém, první otázka. Druhá, dopravní cesta. Třetí, co přepravovat. Čtvrtá, s jakými energetickými náklady. Pátá, co je smysluplné. Na to vy nemůžete odpovědět. Vy můžete dát geniální technické řešení, ale na to musí odpovědět humanitní vědy a vědy o společnosti, které musí načetnout budoucí obraz společnosti. Právě proto si nesmírně vážím profesora Maříka, že on tyhle ty hranice pochopil a právě proto chce komplexní obraz příští společnosti, ve které je průmysl 4.0, umělá inteligence, chatboty a koboty, jsou tam všechny virtuální podniky, ale jsou nástrojem. S tím, že člověk má poslední právo toho finálního tlačítka. Ano nebo ne. A z tohoto hlediska chápu nadšení vás, vašich kolegů, vašich učitelů z technických dispozic. Je to fantazie, co dokážete vytvořit. Ale prosím vás, berte to, že to je dvojpoloha. Je to zrcadlo naší společnosti a nástroj na její změnu. Nástroj, ne cíl. A jestliže není cíl, technické řešení, pak se musíte vrátit k otázce, je člověk inteligentní bytost? Vidím úsměvy, takže asi ne. Ale možná je to můj subjektivní dojem. Takže abychom to zakončili pozitivně. Víte, v kolika dimenzích běží toky informací ve vašich mozgových strukturách? V 7 dimenzích. Víte, kolik máte smyslu? 21, ne 5. Umíte si představit, že váš mozek funguje v endimenzionální struktuře vytváření rozšířené reality, neustále tokově měněné. Že ve vašem těle máte 2 hodin. Jedny jsou statické, které přiřazují číselnou informaci času ke každé vteřině. A pak máte tokové, které umožňují, abyste chápali svět jako tok neustálých změn a procesů. A tehdy se dostanete k zajímavé věci. Klíčovým parametrem budoucna bude informace a čas. Ale ne čas v smyslu, jak se tam rychle dostanu, ale čas jako fundamentální dimenze světa kolem nás. Když řeknete, že Einsteinova teorie relativity to vyřešila, ne, ona zrušila čas. Leibnizova koncepce vychází z toho, že čas je klíčový fenomén. Ale pak to znamená, že každá informace, kterou jste teď tady v té přednášce slyšeli, je hierarchicky uspořádána a má časový kód. Ale má poslední otázka pro vás. Co je kriteriální funkcí významnosti, která hierarchicky uspořádává všechny informace ve vašich kraniálních strukturách? Když to bylo na někoho zložité, omlouvám se. Jste technici, ale potěším vás. Ten klíčový kód významnosti je emocionální struktura. Právě proto se teď hovoří ne pouze o logické struktuře Mr. Spock, ale je tam taky kapitán James T. A dohromady vytvářejí ten komplexní obraz dokonalosti. A moje poselství pro vás. Každý z vás je nesmírně dokonalým vesmírem. Nesmírně dokonalým, kterého možnosti si neuvědomujete ani. Zkuste se někdy zamyslet nad tím, co je ve vás, co je vaší možnosti, a co může být vaším cílem života? Možná je to právě vymýšlení technického řešení všech sociálních problémů. A jestliže tahle ta přednáška k tomu přispěla, tak to mělo smysl a tu hodinu a čtvrt jste slyšeli zajímavé věci. Když ne, tak se omlouvám za ztrátu času. Zatím děkuji za pozornost. Tak já se mám umout řízení diskuze po této velice zajímavé přednášce.
Já jsem si odnesl jednu věc, která je strašně samozřejmě důležitá a taky nám v těch modelech a v té predikci společnosti hraje velkou roli. A to je individualita. Samozřejmě to, že očekáváme, že společnost bude mít víc času, bude právě směřováno k profilování individuality, výjimečnosti. A samozřejmě všichni jako věci víme, že ta nejzajímavější část není v dokonalosti, ale je ve výjimečnosti, v anomáliích a právě v těch anomáliích je to, kde hledáme něco nového. Takže o tom bude i hledání nové společnosti. To je můj poznatek z toho, co jsem si odnesl z téhleté přednášky. A jedna zkušenost, my máme hodně kolegů v Japonsku, já bych tam nechtěl být důchodce. Já bych nechtěl mít ani japonskou ženu tedy. Dobře, dám prostor určitě otázkám z auditoria, takže prosím, ptejte se, případně komentujte. Dobrý den, Jiří Voček, jsem tady částečně za státní správu. Měl tu vystupovat náměstek náš, ale bohužel je momentálně ve Finsku. A já bych se chtěl zeptat vás jako poradce vlády, co si upřímně myslíte o snaze českého automobilového průmyslu, jakým si způsobem si vylepšit svou pozici tím, že vlastně uzavřel to memorandum o spolupráci mezi sebou a vládou. No, děkuju. Já, abych neurazil české povědomí, uvedu to na slovenském příkladu. Dobře. V tomhle kontextu chci říct jedno. Automobilový průmysl v Čechách i na Slovensku velice žehral na nedostatek pracovníků. Doufali, že tímhle tím způsobem zjednoduší celý proces přijímání zahraničních dělníků. Skutečně například slovenská vláda postoupila velice rychle v zaměstnávání cizích dělníků. Ty dělníci pracují za 400 až 500 euro v hrubém, oproti našim, který to je 750 až 800 euro, je to levnější. Já jsem je varoval předtím, a to nedělej, protože spíše zdvíhejme mzdy našich vlastních dělníků, protože pak to budou vyšší důchody. I ta koupěschopná síla bude větší, nás samých. Bohužel převládl tenhle ten druh efektivního pohledu. A víte, že stačili 3 měsíce k tomu, aby ta situace byla přesně opačná, a to čekají Českou republiku. V současnosti Volkswagen propouští 3 000 lidí kmenového stavu a všechny agenturní. Peugeot propouští 502 lidí agenturních a 10% kmenového stavu a následně dalších 8%. Kia propouští 12% kmenového stavu a všechny agenturní pracovníky. Proč? Protože platí to, co přednesl předseda Evropského automobilového průmyslu. Jestliže bude bruselský parlament trvat na plnění směrnic v čase a prostoru, jak je definoval, žádné dnes vyráběné auto tyhle ty směrnice nesplní. V takovém případě ty auta buď vyvezete do Číny nebo zahraniční trhy, nebo jsou neprodejné. A co se týká těchto smluv, já vám to řeknu takhle. To, co jsem vám dneska přednesl, zná i slovenská vláda. V plném rozsahu. Full information service. Jak se rozhodnu, nevím. Funkce poradce spočívá v tom, že jste pouze poradce. Máte načetnout možnosti řešení. Ale v oblasti digitalizace skutečně je tam jedna z věcí, která je nesmírně důležitá. Víte, že Slovensko je předsednická krajina OECD tento rok, že podstatou předsednictví je to, že připravíte materiál, který se stává závazným materiálem pro všech 41 nejvyspělejších zemí na planetě. Slovensko zvolilo komplexní pohled principu, které jsem navrhl. To znamená změna přírodní prostředí, čtvrtá industriální revoluce a nová architektura společnosti. Zhrnulo se to pod název Digitální strategie Slovenska. Máte taky digitální strategii Česka. Ale nevím, problém není v dokumentech, ani českém, ani slovenském. Problém je, jestliže se bude realizovat jako celek. Nebo se udělají pouze výseče. U toho automobilového průmyslu v rámci té dohody jde opět o výseče. Ne systém. A jestliže se mě ptáte, a to byla má diskuze například s lidmi v Caltechu alebo MIT, podstata dneška spí v třech rovinách. První rovina, komplexicita pohledu. Druhá rovina, interdisciplinarita pohledu. A třetí,
absolutně nutná lidská humánní stránka všech vývojových změn. Bohužel jenom z části se to uskutečňuje. Bohužel i v Čechách, i na Slovensku, i když musím říct, že jsem členem České vládní komise pro regionální rozvoj a smart cities. Děkuji. Jmenuji Rusnok, DTSV. Profesor Staněk, vy jste vzpomněl tady důležitost náhody. Nevím, jestli je správný názor, já jsem slyšel, ale druhý názor, že náhoda vlastně neexistuje, že to je nedostatek našich informací, kdy můžeme tento proces vlastně vypočítat nebo předpovědět. Ano, je dokonce založena strategie, kterou vypracoval Saab, kdy rozmístěním senzorů na tisíci kamionech byli schopni přesně předvídat, kdy je technické poruše a odstavení převodovky, brzdových válců nebo cokoliv jiného. Ano, u technického systému je to možné. Bohužel člověk je iracionální tvor. Všechny pokusy předvídat jeho jednání zatím selhaly. Dají se přibližně odhadnout reakce. Ale neumíte zvážit takové věci, jako je empatie, lidskost, humanita, vztah, korektnost a podobně. Z tohoto hlediska to předvídání je nesmírně složité. Já dokonce sám se například zaobírám Leibnizovou koncepcí takzvaných relačních vesmírů. Znamená to, že všechno je vzájemně provázáno a všechno vzájemně ovlivňováno. Znamená to, že budoucnost neumíme detailně předvídat, umíme definovat pouze rámce budoucnosti. Možná je to jedna z cest, ale u lidské společnosti platí jedno, že bohužel je značně iracionální. Když to vemu, nemáte pocit totální iracionality minulý rok při jistých volbách a tohto roku při druhých jistých volbách v jisté jiné zemi? Nebo opravdu si myslíte, že ty volby byly úplně racionální? A jestliže velká část populace volila neracionálně, pak se vás ptám, je celá populace racionální? A je to pouze informační nedostatek, nebo je to něco jiného? Prosím vás, má stará úvaha, která vždycky dráždí politiky, zní. Vědec je pro politiky nebezpečný tím, že jim dá všechny informace k rozhodování a již se nemůžou zbavit jedné zásadní věci, která téhleté společnosti chybí. Která to je? Odpovědnost za důsledky svých rozhodnutí. A odpovědnost je systémem dynamické rovnováhy, protože máte práva, máte taky odpovědnost. A v tomto ohledu, jestliže máte všechny informace, musíte nést odpovědnost za všechny věci. A jestliže tohleto vezmete v potaz, pak skutečně ten informační full service je nesmírně důležitý. A věda je tu na to, aby poskytla všechny informace týmto řídícím strukturám. Když se ptáte na mou úspěšnost, je 30%. Ale opět, můžete sice dívat, pohár je poloprný nebo poloprázdný. Nevím. Já funguji jako poradce premiéru již 16 let. Premiéry se mění, já se neměním. Možná je to chyba má, nevím, možná nejsem flexibilní, ale raději zůstanu tak, jak jsem. Takže jestli tohle to stačí, pane kolego. Pane Staněk, já bych se vás chtěl zeptat, že jen teda pány, na jednu věc, na kterou uvažuji, že jsem o tom teď mluvil, ale trochu jste to nastínil. Jak je to teda podle vás v budoucnímu s tou architekturou společnosti v návaznosti na ty energie? Pokud teda máme průmysl 4.0, který bude vyžadovat více energie nám zbyde a budeme ji potřebovat i my jako lidi, tak jak máme se svou energií naložit, aby jsme se dokázali vlastně jakoby v budoucnu vyrovnat s tou potřebou naší potřeby a zároveň jakoby nastínili nějaký nejenom hospodářskou rovnováhu, ale přírodní a životní, aby nedošly ty zdroje, a my jsme mohli třeba jít tím příkladem zbytku té společnosti na světě, aby jsme teda projevili to, že jsme opravdu ty nejinteligentnější stát. Má odpověď je velmi prostá. Otevřu to a takhle. Kolik věcí skutečně potřebujete ke svému životu? Potřebujete neustále hromadit další a další věci, opečovávat je, pak je vyhodit po půl roce, protože jsou zbytečné? Zkuste se skutečně každý zamyslet, kolik věcí, ne abyste redukovali svůj život, ale k tomu, abyste potřebovali věci k plnému životu. A najednou zjistíte, že to je možná třetina. Teď si představte, že základním rysem budoucí společnosti je personalizovaná produkce. Nechci mít 100 věcí, stačí mít 2 věci. Plně na plnohodnotný život. Zároveň to znamená, že radikálně mění potřebu energie, surovin, recyklace a všeho ostatního. Jediné, co musíte ale změnit, je ekonomická teorie založená výlučně na systému růstu HDP,
Proto například, jestli to nevíte, do vašeho českého HDP i slovenského zahrnujeme i všechnu šedou a černou ekonomiku, čili všechnu korupci, prostituci a všechno ostatní. To zvýšilo české HDP o 0,8%, prosím vás. Nejlépe dopadli Angličané, 2,6%, proto se nebojí Brexitu. Ale jedna z klíčových věcí, která tady je, je skutečně, že musíme přehodnotit celou ekonomickou teorii založenou na neustálém hromadění a produkování věcí. Mě by zajímalo, jakoby takový ten průzečík s tou přírodou, protože populace narůstá, i potřeby, příroda ustupuje. Malá otázka, proč narůstá populace? Protože se množíme, máme se rádi. Ne, vůbec. Ne, už ne. Už ne, pane kolego. Jediný civilizační okruh narůstá díky populaci a to je arabský civilizační okruh, kde zůstává 6 až 8 dětí na jednu ženu. V Číně máte 1,8 dítěte, co nestačí na jednoduchou reprodukci. V Evropě máte 1,6, nestačí na jednoduchou reprodukci. A že nás je víc, vážení, je pouze vyšším dožití. To je ten hlavní problém růstu populace. Ale pozor, teď to vypadá, že populace 65 a více jde prudce nahoru. O 30 let to půjde dolů. A jestliže se ptáte na tento vývoj, krásný model je Japonsko. Rok 1900, 96 milionů. Rok 1960, 130 milionů. Rok 1919, 83 milionů. Právě proto se Japonsko chápe jako laboratoř, jak bude vypadat společnost, jestliže ta spotřeba začne klesat, protože pochopitelně, ty staří lidé nepotřebují většinu tovaru, mají menší spotřebu, mají odlišný druh spotřeby, všechno ostatní. A proto se přebudovává i celá japonská ekonomika. Spíš zajímalo to, když jakoby robot tady na horských polích nahradí práci tři lidí přes noc, tak vlastně co bude dělat ten člověk? A jestli teda není šance jakoby v architektuře té společnosti vytvořit nějakou jakoby místní ekonomii, která by jakoby prospívala vyloženě tomu státu. Že člověk, který přijde o tu práci bude muset někde najít. Když je nenajde, ten stát si s ním musí poradit. Je to entita, která by spotřebovává nebo přináší nějaký... Můžete to vyřešit prostě. Kdybyste například dnes zvolil nepodmíněný příjem ve výši 1000 eur, je to zhruba 30 tisíc vašich korun. Nepočkejte, těch 30 tisíc může každý Evropan dostávat po celou dobu svého života a na to vám stačí 30% finančních toků, které se točí v takzvané černé a šedé ekonomice ročně. 70% těm zlodějům necháte. 30% vážení. Umíte si představit, že každý rok za Evropskou unii všechny šedé a černé úniky, včetně vnitřopodnikové kriminality, všeho ostatního, představují 7 až 8 bilionů euro? Nepředstavitelná suma. Můžete zvolit jinou strategii, kterou zvolil Siemens v Bavorsku. Zavedli plnou robotizaci. Nikoho nepropustili. Pracovní dobu zkrátili na 4 hodiny. Lidem dali možnost se rekvalifikovat a stali se dozorci robotických linek. Vytvořili sociální program podniku a vytvořili možnost, aby nikdo z těch zaměstnanců neměl pocit zbytečnosti. No ale řekněte, to je Siemens a v Bavorsku. No proč by to nemohlo být taky v Čechách? Já se ptám, nebo platí ten průzkum, který řekl, že český majetkoví vlastníci říkají ani korunu této společnosti, protože my jsme bohatí? Opravdu to má platit? A co se týká práce, ano, opravdu, problém bude s prací. Obrovský problém s prací. Ale já vám řeknu opačnou věc. Co když vám dám čas pro to, abyste pochopil, kým jste, jaké jsou vaše danosti, jaké jsou vaše přednosti a ty rozvinu. A já vám platím, popřítom ten nepodmíněný příjem. Jak zajistíte to, abyste byl víc línej? No, jestliže vemu, že technický pokrok je produktem toho, že lidé jsou líní, pak by to platilo. No, ale jestliže většina lidí má pocit tvořivosti, tak já neříkám, že například nestane se to, že ty lidé budou chtít žít v krajině, která nebude devastovaná odpadem, skládkami a vším ostatním. Pročištění té země se například může stát novým typem profese. Já ji architektonicky čistím a řeším například. A k tomu existuje jedna zajímavá věc, já se omlouvám za ten čas, ale tím končím. Představte si například výzkumný projekt, který se nazývá
čtení paměti krajiny. Teď si představte, že ta krajina vysílá informace, vysílá signály, kudy teče voda, kudy je vano větry, kde žijí vysoké stromy, kde jsou malé stromy, kde jsou nálety. My tohle to již neumíme číst. Máme techniku, máme hejblát. Ti lidé ve starověku a středověku to četli. Věděli, že nikdy nepostavím dům tam, kde ta voda vždycky teče, vždycky tam bude záplava. Ta voda má paměť? Ne. Má nachází vlastní informace v krajině. No a můžu vám říct, že skutečně tenhle ten projekt začínáme rozvíjet ČVUT Praha. Tak, zkusíme poslední otázku. Poslední. Abychom to dožili. Takovou poznámku, pan profesor Peroutka tady říkal, že by nechtěl být důchodcem v Japonsku, ani ženou v Japonsku. Já upřímně bych nechtěl být ani Japoncem v českém parlamentu. Podobnost čistě náhodná, která mi k tomu přivedla, je otázka toho, že si myslím, že nám to chybí psychologie. Protože jak se ty lidi budou chovat, jak se budou hodně zaujímat rovnoprávné postavení, jakým způsobem budou vlastně fungovat, protože pokud jim dáte čas, nakonec se to může dostat k té válce o moc v rámci toho času a o to, kdo to společnost vlastně ovládne. A jenom takový dotaz, já jsem slyšel přednášku Jeremyho Rifkina a chtěl bych se dívat, jak, zajímalo by mě, jak se díváte vy na to, co přednáší on. Děkuju. První věc, kterou chci říct, Rifkin má svůj názor, já mám svůj názor, já jsem demokrat, absolutně respektuji jeho pohled. Taktéž respektuji některé další autory, například jednoho amerického generála, který byl 15 let šéfem NORADu, teď se stal pacifistou, je skvělý odborník na to a dokonce zjistili jsme, že můj materiál o příští konflikt je 90% shodný s jeho materiálem. Ale problém je, že se ptáte na psychologii. A co vám říká podprahové ovlivňování vašeho jednání? Co vám říká nová technologie vojenská, která slouží k tomu, že já nemusím vaše území obsadit? Změním vaše myšlenkové engramy tak, abyste dělali to, co já chci. A poslední výkřik módy v oblasti ovlivňování myšlení je skutečně nová technologie, kterou dělají Číňané, i Rusové, i Američané, která umožňuje využívat všechny takzvané paranormální vlastnosti člověka. A kdybyste viděli skutečně dokumentální záběry pod vědeckým dohledem, kdy člověk prochází stěnou, se vám musí zdát jako šílený. Ale nejšílenější je jiná věc. Ta Číňanka, která tohleto dokáže, je schopna tuhletu schopnost odovzdat komukoliv z nás tím, že otevře způsobilosti, které jsou v každém z nás. My jsme skutečně každý vesmírem vybaveným nesmírnými zdroji. Jenomže ta společnost vám říká, že to nesmíte, nemůžete. A proč? Z jednoho titulu, pane kolego. Tihle ti lidé jsou není kontrolovatelní. Není jsou ovládatelní. A teď si položte otázku, kterou jsem vám já kladl. Proč někdo chce kontrolovanou společnost? Protože ví, že těch 8 miliard je moc. A kdyby to chtěl redukovat, jak se říká odborně, zredukovat počet producentů živočišního uhlíku a vrátit to k cyklickému procesu, tak v tom případě máte buď velkou válku, buď pandemii, ale pandemie se může vymknout z kontroly, nebo společnost necháte implodovat. A tam je skvělý profesor Bárta s jeho analýzou symptomů, proč těch 6 civilizací za posledních 12 000 let zmizelo. Analýza symptomů dnešní společnosti. Opět byste řekl, náhodná shoda 100%. Já pevně doufám, že v téhleté společnosti převládnou rozumní lidé. Víte, že existuje americká studie, že stačí, a to se obracím na vás, 25% zapálených lidí z populace, aby změnili společnost. 25%. Já pevně věřím, že Česká republika dosáhne těch 25%. Můj odhad je, jste na úrovni přibližně 20%. Co bude rychlejší? Snaha uchopit moc a kašlat na obyvatelstvo, nebo těch 5%, který dosáhnou té nadkritické masy? A jestliže, a já věřím, že to dosáhnete, v tom případě se nemusíte obávat o budoucnost. A víte, čím se já měřím inteligenci člověka? Ne tím, že budou oběti, ale že minimalizují zbytečné oběti. To je důkaz rozumnosti a inteligence. No a jestliže tohle to dokážete, nemám obavy českou kotlinu i české luhy a háje. Děkuji velice pěkně.